Den. Jmenuji se Petr Bajza. To jsem já. Ale teď už jsem o hodně větší, jelikož chodím do 4. třídy. A to jsou naši, s bráchou Láďou. Na Harley teď nejezdíme, protože je porouchaný a na opravu peníze nejsou, jelikož je krize. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeně, Kemling Eda a Pepek Zilvar z Chudobince. My hoši, co spolu chodíme, prožíváme všelijaká dobrodružství. Tak víte co? Pojďte s námi. Letos byla velice dlouhá zima. Ani já, ani kamarádi o mnoho starší si takovou zimu nepamatují. Ale jednoho dne se roztrhla oblaka, jaro bylo tady a všichni jsme byli dychtiví dobrodružství. A to přišlo dřív, než jsme se nadáli. Krasojezdkyně. To je jako sudělání, naši zrovna kupují valník. Tím je skvaknou. Já mám u tatínka teda možná pítikačku za pololetní vysvědčení. No, mě otec myslí za skankání pro noviny. Vídek, pánové. Něco vykoumáme, ne? Takže do přírodňáku bych se mohl poučit cirkusem o exotické zvěři. Neboť vstupné je pro děti za polovic. A taky tam mají krasojezdkyně Dianu, která oslnila obecenstvo ve všech světadílech. No. Aby nám ten chlapec nakonec neutek s cirkusačkou, maminko. Nebyl by první v téhle rodině. Co by bylo? Nech to. Vem to. Co? Ale furt si nám ještě neřek, kolik si tu štrapáci počítají. Děti a vojsko jenom za polovic. Za kolik si teda koštujou celý bilet? No, na plakátu stojí 6 káče. No pro toho, kdo sbírá peníze na ulici, je to bogatel. Znáš někoho takovýho, maminko? Možná, když nebudeš lumpačit, že se tatínek obměkčí. Mami? Co pak? A náš táta utekl opravdu k cirkusu? To ne. Ale když byl v tvém věku, tak s kamarádama utek z domova. Protože chtěli jít na výlet do Afriky. Měli sebou jídlo a tatínek vzal dokonce z domova knížku. Jakou? To se jmenovala
rádce pro dívky dospívající, a neb která si získat vážnou a trvalou náklonost mužovu. A jak to dopadlo? No a večer se vrátili domů, aby rodiče neměli strach. A spí. Mami? Že ti mohli poslat čumkartu, že jsou zdraví. Už spí ty, kecko. Neměla bych mu to už říct, Vendo. A co to? Jo. Já nevím, no. Ale nech to na mě, maminko. Já to s ním proberu, tak víš, mezi sebou. A kdy? No kdy, no. To víš, to jsou citlivé věci, to se nemůže uspěchat. Já už to mám promyšlený, ale já čekám jenom na ten vhodný okamžik. No. Taky se bude muset starat. Milý pane Bože, dopusť, abych mohl navštívit cirkusové představení a taktéž krmení dravé zvěře. Za to ti slibuji, že budu pilně chodit do houslí a zdravit všechny, třeba i pana Fajsta. Mně je to fuk. A budu milovat své bližní, jakož i habrováky, jenž jsou našimi úhlavními nepřáteli. Na mou těkutě, že je to pravda. Toto jest modlitba, kterou jsem sám vynalezl, jelikož jsme ji v nábožce neměli. Amen. Díky tobě, Bože, za ty dary. Není nějaký marodnej? Teď mu šmakuje. A nebo něco proved? A teď má vítr, že to praskne. Nic jsem neproved. A co se chování týče, takový už budu pořád. Zmáháte se, pane Pivoda. Aha, ručku líbám, milostivá. Nechcete jít ke mně za prodavačku? Ten váš motocykl by mě bodnul. No je to hřích nechat ležet ladem takovou sílu. Neposlouchej ho, neví, co mluví. Tak co, kde jsi blzá tváři? Ručku líbám. Nazdar. Nemám čas na alotria. Cože? Nemám čas na žádná alotria. Pak ty už s Edou nekamarádíš? Nikoli věk, neboť si musím opakovat zlomky, abych uměl. Děkuji mnohokrát. Poručím se, slečno. Ruku líbám, přijďte zas. No. A proč jsi bral sebou tenkrát do té Afriky toho rádce? Jakýho rádce? No toho pro pany. Maminka říkala. No, Inu, to víš, co jsem měl dělat, když jsme doma jinou knížku neměli? A s prázdnýma rukama jsem tam přijít nechtěl, to dá rozum.
Hele, běž radši cvičit. Vidíte, a já si porád myslel, že tatínek byl vždycky rozumný. Ale Nýčko vidí, že vždycky rozumný nebyl. A mám ho za to radši. Ale on to neví. Dost toho hraní, jelikož si musím vzít prášek. Dost! Prosím tě, dost! Teď mě tím vrzáním odrazuješ kunčovty. Já nevím. Já myslím, že z tebe stejně žádný kubelík nebude. Co pak? Petře! Petře! Je! Už jdu! Jsem k službám, prosím. Co? Pozdravit nic? Dobrý den, uctivá poklona. Což veš jako pavián. Služebník, prosím. Tak, tak, tak. Tohle všechno odneseš milostivé paní domů. No co je? Šup, šup. Hotový frištenský, zajisté chodíš do skautu. Ne, do Sokola. Do Sokola? Paže tuž, vlasti služ, zastavit stát. Jsme na místě. Tady? Vy bydlíte s Fajstem? Panem? Pan Fajst je můj pan bratr. Pojď. Tak co? Pojď sem. Julčo? Julčo, kdo to přišel? Mladý Bajza mi pomohl. Dobrý den, pane Fajst. Jsem rád, že už jste zase zdrav. No, dobrá, dobrá, Bajzo. Na hlavě. Nechty mám čistý. A uši také. Jen aby. Jen aby. Tady máš. Jo, děkuju. To je krásné. No, nezašel bys večer do Habrový promlíko? Pro kozí. Bratr ho má rád a tam prý má nejlepší. No, dobře. Viď? No. To jo. Koza jako koza, ne? Co bych vážil cestu? No, žena. Řekl se půl na půl, ne? A neboj, než přijede cirkus, budeme mít oba dost. Jenže u bejvalů na to přišli, že je koza vydojená. A bylo po kšeftě. Kurak, Líza, jde na to mlíko, pořádku vrátí. Táto. Táto! Ne! Ale ano! Ne, mami, řekni něco. Blbče, kvůli tobě jsem včera dostal. Ty jsi blbec a ta vaše koza taky. Cože, kde u tebe blbec? Co pak je to tady? Co pak je to tady? Sednout. Co vy dva na místa? Na místa. Od teďka s Tondou do smrti smrťoucí nepromluvím, když je takový. Sám se budu muset ještě velice cvičit v hodnosti. Chci-li být ten nejhodnější a zasloužit si lístek do cirkusu.
Opustili jsme přátele své, když se byli přestěhovali do nového domu. Je! Když budeš pořád ječet, nebudu moc číst. Bouře trvala tenkrát po celou neděli i následující noci a neustávajíc ve své síle a prudkosti. Spadnu! Neboj, Evi. Když jsem tady já, nemůže se ti nic stát. Tak dobře. Já s tebou strach mít už nikdy nebudu. Ale vejskat. Vejskat budu stejně, protože je to tak hrozně vysoko. Vlnovský a Jitka vyšli prvním z domu. Starý bodrý muž nesl pod paždí dalekohled a chtěl konat i svou obvyklou procházku. Není už umíš to... převinovat, miminko? Cože převinovat? Moje tetička v Lomnici má taky miminko. Já ti to naučím, chceš? Jaký miminko, Herde? No vaše miminko. Když vám mužským než něco dojde. Chyťte jí! Krabe! Já ti dám! Vrať tu slepici! Krabařka! Chyťte jí! Slízneš to ty v opice! Počkej, až tě chytíme! Kde je? Kam zmizela? Zek! Ne, tam běžela. Co tady chceš? Neprozraď mě. Prosím. Jo? Vidíš tam něco? Kam lezeš, žábrováku, blbej ptáku? Uleď! Počkej, Bajza, těch facek! Bajza, neviděl jsi? Chmatajdu. Šlohla slepici. Jakou čepici? Mně žádná nechybí. Třeba tam fakt není. Třeba zdrhla támhle. No jo. Půjč mi to. Ufiknu jí hlavu. Ne! Nebo je zavolám zpátky a ufiknu jí oni tobě. Ne, zpátky je nevolej. Víš, já se ti odměním. Seš můj zachránce. Péťo! Péťo! Co blbneš? Kde je? Kde jsi? Raz, dva, vyrovnat! Raz a dva! Zad nastoupit. Podle velikosti. Řekl jsem podle velikosti. Jak pak, že se to jmenuješ? Marika Slepičková. Tiše, tiše. Pan otec říkal, že v cirkuse cvičíš každý den. Co děláš? Prosím, ona je voltižérka. Prosím? Prosím, ona je voltižérka. A voltižérka. A kdo pak ví, co to je voltižérka? Správně, děti, správně. No, uvidíme, jestli jsi také tak pilná v tělocviku. Co výmyk na hrazdě? Svedeš? No, já nevím. No, uvidíme. Děti, pozor!
Čelem vzad! Raz, dva. A hop! Ticho, děti. Toto není žádný cirkus. Nýbrž budova školní. Pročež všeho s mírou, vy paviáni. Tohle je můj papa, signore Rodolfi. Má ale jeden problém. Bojí se, že zdejší lidé jsou moc vzdělaní. A že tu nebude pochopení pro prvotřídní umění. Ale ne, tady lidi nejsou vůbec vzdělaní. Fakt? No, a všichni se do cirkusu jenom pohrnou, neboj. A jak to přijde, že se místo Marika jmenuješ Diana? My umělci si všichni dáváme jiná jména. To je skrz reklamu. Ale to by si stejně nepochopil. I když... Jinak seš velice inteligentní. Inteligentnější než slon Jumbo? No. Ne. Slon Jumbo už by dávno pochopil, že by si dala čouda. Jo. Na, tatínek kouří zorky. Promiň. Půjč, musíš si šetřit. Ona holí. To všichni cirkusáci. Víš, že její maminka byla hadí žena na létající hrazdě? No co to tady... Ta s tebou chodí do třídy. Vypadá starší. Protože oni hodně cestují, víš. Takže nemá na učení čas, ale zase zná různý cizí nářeč. A co Evička? Ty už s ní nekamarádíš? Ta nesvede ani blbej kotrmelec. To ses mi nepochlubil. To tebe není hezký. No a co? Co má bejt? Vy jste mi taky zatajili, že budu mít brášku. No... To ještě není tak jistý, víš? Jak to? Když to všichni říkají. Když to taky může být holka. Aspoň bude někdo na domácí práce. No. Když už nemáme Kristýnu. Řekl jsem nic. Na mě peří neroste. Když já musím vidět Dianu. A slona Jumbo. Dítě nemusí nic. To mám za to, že jsem pořád hodný. Ty máš být hodný jen tak. A ne za cirkus. To není pravda. Nikdo není hodný jenom tak. Jsi na něj jako na cizího. Jiné děti jsou horší a do cirkusu můžou. On se tolik snaží. A just budu teď ze všech nejhorší. A přijde si pro mě četník a naši budou mít ostudu. A to jim uškodí v obchodě nejvíc. Tak. Ty mi nerozumíš, Míno. Myslíš, že mě to neleze na nervy? Muset furt počítat a počítat. Teď už je velký, tak by mohl mít sám ten chochmes, jak na tom jsme. Špatně. Podívej se, kdyby přišel a řekl, tati, jo, kdyby to řekl, tati, když je to tak, tak já můžu být i bez cirkusu, tak já sám mu ty peníze dám, protože budu dojatej, že mám citlivýho syna. Furt mi jenom lžete.
Na cirkus nemáte, ale na kočárek jo. Co? Na jaký kočárek? Počkej! Na jaký kočárek zas? Na jaký asi? Snad nechceš nosit to ubohý miminko na břichu v ruksaku jako nějaký klokan. Ty jsi mu to už řekla. Po děcku chceš, aby mělo rozum a sám seš blázen. Do všeho, aby tě strkal. Už dávno si mohl ten pitomej vehikl prodat. Neexistuje. Víš, co mě stál odříkání? Vždyť jsme s ním byli šťastný. To bývalo. To ten stroj ještě jezdil. Endo, Regma už máš. Přece se na něm nechceš zabít jako ten, co ho měl předtím. To byl vůl. Jenže nebyl ženatej a neměl děti. Celá Marika, jako živá. No, o zima ti nebude. Ale vidíš. Hlavně, jak mě nevyklopí. Jak by tě mohli vyklopit takový junáci? Budou dávat pozor, vidíte, kluci. Tak a jdeme. Pojď, no. A levá, a levá. Pane Fajs. Kolik nám to hodí? S tím běžte za mou sestrou. Dlužná vám nezůstane. A neloudejte si, jedete jako znojem. Co naložili, to vezou. Aby. Tak přijďte hned. Spustit se, zalehni, ruka ladná, noha, zpátky, lepší. Ještě jednou, lepší, s úsměvem, tak zpátky, nahoru. Nekoukej se na zem. Diváky sleduj. Pane, mistře! Vlezí vám tam takový dva parchanti tam. Péťo, hopla! Bravo, hodný, lepší.
tak, a jdeme. Au, ne, au. Uličníci. No, nazdar. Jak tě provětrali, statní junáci. Děkuju, nebyla ti zima, Lumíre. Děkuju. No, kluci silný. Já to vezmu. Opla, děkuju. Tak. Pojď, Lumíre, pojď. Děkuju. Paní Fejstová, kdy už něco dostaneme? Kolik nám dáte? Vyrovnáme to potom, sokolici. Tak to vidíš. Musím to nějak říct, protože pak to nestíhneme. Ale dáš hádlej. Kam to vezete? Jo, už ti neříká, pane. Vy jste ho koupil, pane Pivoda? Taková zřícenina. Hurá, do starého železa. Cirkusaček. Jak si to mohlo udělat, tati? Podělanýmu Habrovákovi. Našeho Harleje. Jak to se mnou mluvíš? No jak to se mnou mluvíš? Potom ti nic. Máš do houslí. Máš na čas. Děláte, doktore? Tady? Ježiši, zvedejte se, člověče. Děkuji vám, pane lékaři. Je to dobrý? Dobrý to není. Když tak přijďte do apatiky, já vám něco dám. No, to víte, že... Jo? Ukažte. Co by mě nebyl, čare? To je moje berla. Míčko, jsem mrzák já. Mrzák. Tohle vám vrátím. Až to rozchodím. Podát hoptem, hoptám, dáme těno a do těch to dá. Chceš? Joj. Merci, molto grazie. Teda, Kemlinku, že se nestydíš. Krádeš je těžký hřích. My už musíme do houslí. Tak ahoj. Tak nazdár. Ahoj, Mariko. Ahoj. Prosím.
Tak jdeš. Nech nás bejt. My za tebou taky nelezem. Pse. Ještě je to vidět? No, už ani ne. Říkal Potr, že podobné ženštiny byly za války v Itálii horší než tyfus. Víš, kolik tam bylo nakažených vojáků? Nevím, kolik? No, strašně moc. Táta měl kliku, že to nechyb. Že bych odjel s tebou, s cirkusem do světa. Jako volontér? No, mohl bych hrát třeba v kapele. Přimluvíš se. A co za to? Za to přimluvení. Řekni si, co chceš. Dáreček. No jo, ale jaký? No, takovej, abych podle něho poznala, čeho seš pro mě schopnej. Jako schopnej pro mě obětovat, rozumíš? Hele, mrkni. Ty myslíš ty trenýrky? Ale ne. Víš? Jo, to tričko, jo. Ne. Úplně nejvejš. Jo, ten deštník. Sežveš jak na lesy. Kolik by mohl stát? Nevím. Voptám se strejdy. To patří tvýmu strejdovi. No? No prima, tak to by mohl něco slevit, ne? Ten. Leda v bezvědomí. No a kdybych si ho jenom vyzkoušela. Jak vyzkoušela? No, víš... Brýden. Jak drží luft? Nikdo by o tom nemusel vědět. Ne, to by nešlo. On by nedovolil. Tak si ho skrkej. Počkej! O něčem bych možná věděl. Jo? Ti dávat bacha. Tak jo. Chovej se, rychle. Dobrý den. Nazdar. Pěkné dorostenky, že? No máš smůlu. Jsou dřevěné. Dřevěné. Mamo. No počkej, ty čarodějko! No počkej, já tě lapím, já tě... Co teď? Co povím doma? Papa mi zabije. A vás taky. Thank you.
co bude k vidění, to zasub nikde na světě nebylo k vidění. Podívejte se, děti, to je medvěd vrtník. Toto zde je světová krasojezdkyně Diana, která svým uměním oslovila obecenstvo všech světadí. Mariko, tady! Mariko! Nazdár! Jste poctit návštěvu, náš bohatý zvěřinec, plný ex-otícké zvěře. Hezký, že jo? Jo. Na vlastní oči můžete spatřit lva nubijského, jehož příšerný řev zahání domorodcům spánek. Ahoj, Péťo. Přijdeš k nám na pomlásku? Že tohle Marice sekne, co? O čem se každý přesvědčit může. Nezapomenutelný zážitek. Vstupné lidové 6 korun, vojsko a děti polovic. Cirku Sanda, zasluhovala by na holou. Na holou? A jo, na holou. To je ohavno spuštění. Nadar, Fatko, nadar, malej. Nadar. Pojďte, chlapci, mám pro vás odměnu. Za to, že jste se tak obětavě věnovali mému bratrovi, namalovala jsem pro vás na památku sokolské bratry. Tyrše. Děkuju. S Fignerem. Děkuju. No tak, podívejte si. Jo, jo, jo. Ale pospěšte si, dělejte, co se mi spá. No, no. Když já už nemůžu, mami. Chtěl bys hodně do toho cirkusu, viď? Tomáš. A dávej pozor, aby si z té Diány neoslep. Když se musím obejít bez Harleje. Hold je hrdý, no. Taky jsem býval. Páte! Bacha! Co blbnete? No, protože už má jenom jeden. Svoj jeden? No, jeden volňásek a dostane. A dostane ho ten, kdo nalostí nejvíc kýblů. Osmej. Jsou enňo, enňo. No.
tom, že jsem pekla sama. To jsem ale cukrářka, co? A co on? On nic? Já už vlňásek mám. Můžu si vzít taky kýbl? Tak si ho vem. Neflákat se, šupit to presto. Já už nemůžu. Osmej. Čtvrtej. Devátej. Mariko, prosím tě, můžu taky noc? Hele, prcínku, ty mi radši skoč pro rezávou vodu. Jakou? Rezavou vodu. Počkej, já proto skočím. Tady máš peníze. Jo, děkuju. A ne, aby ti spadla pěna. Jinak bych ti musel vyprášit kanduš. Jste mladej, tak si toho Harleje užijte. A pozor na volej. Dobrý den. Dobrý den. Jednou plnou bych prosil. Pane vrchní, prosím. Ještě jednou a na mě. Jak račte. Tak. To je jejich šťouk, pane Bajza, prosím. A děkuji úctivě. Děkuji. Já bych vám, abych to stáhnul. No, já to udělám po svým. Kristýna se k nám zase vrátí. Já vím, už mi psala. Jo. Tady máš plnou. Děkuji. Už tě mám. Tak co pak jste měli dneska k obědu? Šlejšky. A měli jste jí hodně? Ne, málo. Málo, no. To je správný. Málo. Tak kde jsi s tím pívem? No pojď. Odkud to máš? Co? Tu sošku. Kde jsi ji vzala? Dárek. Jo? A od koho? Fuj. Papa, dítě to teplý. Nedá se to pít. Kdo ti to dal? Hele, vypadni, jo. Ty jsi to ukradla. Buď ticha. Vrať to. Říkám ti, buď ticha. Tu sošku vrátíš. Zavři. Já to všem řeknu. Hele, nech ty dveře. Otevři. Co je tady? Co je? No co je? Počkej. Ne, pomoc. Tak, no a co vy tady? Co tady? Co ty tlusťoku? Co? Co tady? Co vy to dovolujete? Tady přijde moc, hodně, žandár, policie. Co je? Co se děje? Jeho papa si na vás zatočí na radnice a ty marš domů. Alton! Ali kouka na kouka na ty uboha děti! Alton! Alton! Doma dosta zadek ruda! Pardon, madame, já nevěděl, že mladý pan je z lepší rodiny. To je velký omyl, to je nepříjemná věc a jsem z toho celý pryč. Pane cirkus, pro vás moc, moc špatně! Pardon, madame! Mademoiselle! A rozkaz, mademoiselle, madame! Pardon, já... To doma schytám. No, a co vy tady? No, co? Tak šup, jdem, parkratí mizerný, jdeš, lupové! Vy jste mu, co nadáváte? My jsme velevážený publikum. Co? Žádný parkanti, vy, drobo bengalská. Cože? Vy jste mu černobyjskej. Jo. Vy, kraj to ty grovitá, jaká rusy nebyla klidění. No, to je krasomluva, vy parkanti. Pane Boči, no a pěkně mluví. Pánové, mám prima hřích. Musím hned ke svatý zpovědi. Nadával jsem cirkusákovi. No jo. Důstojný pán, z toho dostane psotník. Štěpic. Nazdar.
Čendo? Čendo? A ještě jeden hřík si napiš. Jaký šliška? Že kradeš jako straka. To je prýma těžký hřích, co? To odvoláš. Neodvolám, zloděj. Seš normální zloděj. Proč jenom já? Ty seš tam se mnou. Ty jsi chodil k fajstům taky. No a co má bejt? Já se to vyřídím u svatý zpovědi, tak si na mě moc nevyskapuj. Já jsem ale nic neukradl. Zloděj zlodějská. Necháte toho? Tak bude to. Izidore, jeden, pojď sem. Já. No tak. Nebo pošlu pánům rodičům pár řádků. Máš to u mě. Běž si žalovat, ty sketo. No utíkej. Kde je u tebe sketa, ty? Ty. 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 Ne, ne, ty. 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 Běž se vyspat. Ty se jdi vyspat, nádivo. Co jsi to řekl? Ty. Ty hnusáku, ještě jednou to řekneš a oba a jsme věděli, ty. Že se jednou se budeme muset servat až do úplného ty. Rozhodnutí. Ty. Ty. Proč jsem ty. Se zařekl, ne, ne, že s Jirsákem nebudu chodit, jelikož je takový. A když bude dolejzat, tak mu řeknu, ať nedolejzá. Pomním na pátý přikázání. Vy to je o ostudu, čel před celým městem. Já nic! To Petr Bajsa! Já jsem se domnívala! Bajsa! Byla to sice památka, ale... Na druhé straně jsou to jenom děti, že jo? Bajsa, jo? Co říkal? No ne, ne, do hlavy ne, pane Jirsáku. No povídám, že do hlavy ne! Ruce pryč, bude to horší. Ruce pryč. Jsme to teda měli udělat. Když my jsme jeli od cirkusu a dostali jsme jenom blbý vajíčka. Ještě jednou se vám omlouvám, milostivá paní. Račte prominout. Vy za to nemůžete. Naschledanou. Ručičku líbám. Já jsem tady se dívala. Hold, dneska už Tyr s Fignerem nemají tu váhu. To byla moje chyba. Kolik vás vlastně je? Rovných 5. Tolika vám to na vám.
nyní, dámy a pánové, velevážené publikum, milé děti, vrcholné číslo našeho programu. Naše nejmladší akrobatka, dobře známá tu i v cizině, Diana! Řekli, že když se žádnej tygr ani lev nedostavil, že už si od cirkusáků bulíky na nos vyšet nenecháme, jelikož cirkus je samý švindl a žádná solidnost. Kvůli tomu musí cirkusáci až do smrti jezdit porád z místa na místo, kde je ještě neznají, aby mohli publikumu naslibovat hory doly, jenže pak skutek utek.